pěkný, bylo to pěkný. Jo, tam jde. Ale to se, on si na to navykne, že se na to navykne se trefit do ní. No, on se na to musí hodně Ještě když nejdeš proti puku, ale když vlastně na to jsou možnosti. Takže odhadnu to... Pojď! No, střílej! Ano? Ještě já jsem ti včera asi 4krát řekla, že to je na tobě. To jsem ti taky řekla, ať si to tam přečteš. Já jsem tam nebyla, tak nevím, tu přihlášku, no nevím, co si to přečít na těch stránkách. No tak si vem to, co tam píšou, já tam nic víc nevím.